si spodnou muziky na rovnace, na ruku tak, že si na a potom já bude Vojta, že paní Vojta. Vojta má chystejky pod kolenama. Počkej. Zajdeš tu Alpu, Vojto. To máš celé, já to ani neslyším to vědět. Vojto, víš? Pomalejší. Musíš poslouchat muziku. Je to polka, tenko. Nemám, no. Ale je hluchý, on nemá hudební sluch. Jenom na metal. Vojko, má mě ty jsi taká holčička, než taková. No tak to ne, tak to ne. Ty jsi jen klobí tam to. No jo, ale to je takový jenom trská hůra. Vojta má sluch, že? No. Já už nechci s kým chci tancovat, starou. Starý. No. Vojto, pojď se vystřívat, jak skončí písnička. Co? Ne. Jím to nelíp, ale. Jde, jde. Pan zpávizuj se. Netahuj mi to. Ještě na bolonko. Já nejsem Maja, že by se s něho mě odpřítal. Kdo je na řadě další hlasy? No Kuba! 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 Konec! Teprve dechovky začaly. Pozor!